Já jsem Petr. Tomáš. Ty jsi Tomáš. A ty? Kuba. My jsme rodina Burzová a jsme dědeček a babička Tomáška a Jakoubka Krabzových. Děti mají genetickou nevyléčitelnou nemoc, která se jmenuje cystická fibróza. Ty děti jsou omezený jak ve škole, tak i doma. Nesmí do bazénu, nesmí, když prší, na stojatou vodu, kde jsou louže. Prostě jsou omezený ve všem. Musí mít vysokokalorickou stravu, která taky teda stojí peníze. A snažíme se ve všech sil, aby ty děti měly všechno nej. Aby jim prostě nic nechybilo. Aby jim nic nechybělo. Tyhle ty děti nemůžou na výlety, kde by byly třeba s velkým počtem lidí. Do divadla, do kina. Prostě je to hodně omezující nemoc tohleto. Děti inhalují třikrát denně, léky musí brát pravidelně, nepřipadá v úvahu, že by se jim zapomněli dát léky, nebo se nedají. Když někam jedeme, vezeme inhalátory, které teda nejsou přizpůsobilé cestě. Jsou to velký přístroje, těžký. Perspektiva je taková, že ta nemoc se bude postupně zhoršovat. Zatím nebyl vynalezen lék žádný na tuto nemoc. A věříme, že jednou se to stane. Že by se vynalezne lék, který pomůže dřív, než se naplní jejich osud. Takže viděli jsme, jak se tady dva důchodci starají o dva nemocní kluky a všimli jste si, že to není jednoduchý a vedou věčný boj s tím mlýnkem úřednickým a já jim držím palce, aby to zvládli a drželi se.